Jako každoročně i letos o prázdninách ožívá Rožnovské středisko volného času letními tábory. Jeden z nich byl zaměřen i na sportovní disciplínu parkour. Sešli se na něm ti, kdo se parkouru věnují v kroužku během roku s novými zájemci. Máme tady děti jak z kroužku, tak i nově příchozí. Takže některé tady vidíme poprvé a většinou to je takové, že po tom táboru střediska klidně vyzkouší a pak jdou do těch kroužků na další školní rok. Co je to parkour? Tak parkour je vlastně metoda, způsob, jak překonat překážky, zátarasy a podobně. Jo, máme třeba zítky, máme bedny, předně se ty děcka učí různé ty techniky, jak můžete vidět tady za mnou teďko, od nějakých jednoduchých až po ty složité, až dokonce po akrobatické, kdy jsou různé salta, přemety a podobně. Další táborníci byli na zahradě. Máme tady různé děti, jak členy kinologického kroužku, tak i děti, které to nějak zajímá, kteří se chtěli něco dozvědět o pejscích. Děti čekají různé ukázky poslušnosti, jak cvičit pejska, jak mu poskytnout první pomoc, různé hry, co se dají dát hrát i s pejskama na rozvoj psí inteligence. I hry pro děti je samozřejmě, já se dozví něco o psích plemenech, o psích nemocech a všechno vlastně ze světa psů. To jsou naši pejsci, jsou to australští ovčáci, oba dva, nebo obě dvě, protože jsou to fenky. Jeden patří mi a jeden tady kolegyní externistce. A jsou to pejsci, kteří mají speciální kanisterapeutický výcvik. Dobře, super. Letošní tábory se podařily naplnit, i přes tu nepříznivou situaci ohledně toho koronaviru máme stav prakticky plný, jo? Máme stejný počet dětí jako každý rok, takže tábory jsou naplněné a jedou naplno. Máme přibližně 600 dětí v táborech, děláme 4 pobytové tábory a nějakých 23 příměstských táborů. Informace o případných volných místech jsou k dispozici na webových stránkách Střediska volného času. Letní tábory tady povedou až do konce srpna.